dnešní reakce bude na nového rapera, nového zpěváka na naší YouTube scéně. Nevím, jestli někdo z vás ví, o kom mluvím, každopádně se to za chvilku dozvíte. A koukám, že z YouTubera raperem je nový trend. Celkem se to asi chytá, ten trend, člověče. Vypsala jsem se tady na telefonu YouTubery, u kterých jsem zaznamenala jako tenhle trend. Máme tady Vadima, Selassieho, Goga, Creepa a Vláďu. Určitě jich je víc, ale tohle jsem zaznamenala. A největší takovejhle hype si myslím, že udělal Denis Kubík alias Earth. Tam se to myslím povedlo, tam to dopadlo dobře naštěstí. Earta poslouchám, takže doporučuji. Nic proti němu nemám. Ale vidím jakože je na čase odhalit jako další tvář tady toho prostě stylu. Náš novej člen tohoto gangu je Marty. Určitě ho někdo musí znát z vás, protože 222 tisíc odběratelů, to už je jako slušné číslo, to už je jako co říct. Doufám, že hodně z vás ho zná. Já jsem se koukala teda, když ještě natáčel na YouTube a musím říct, že jako content a takhle dobrý. Musím říct, že jako OK, žádný problém. Ale otázka je, jako co se stalo tady mezi tím, kdy tu má, jo, ještě teď mu vychází, bacha, teď je premiéra. Můžeme si pustit dvě písničky, aby jsme to mohli posoudit. Co se stalo tu, jak máme tu černou díru a mezi těma videama, co tady prostě byly? Marty smazal všechny videa na svém kanále a nahrál nám tu písničku, která má z 222 tisíc odběratelů 18 tisíc views za 6 dnů. Co se tam stalo? Já teda nevím, jak dlouho Marty nenatáčel nebo natáčel. Nevím, co se tam stalo. Každopádně my si to teď pustíme. Já to uslyším a uvidím poprvý. Pak koukneme na tohle. A pak tedy posoudíme, jestli se to Martymu vyplatilo z YouTube na zpěv nebo ne. Tak, ještě více mě překvapilo umělecké jméno. Někoho, který není Bet. Není to Bet. Nathan Hill. Něco mi to připomíná, strašně mi to něco připomíná, ale nevím co. Když se teda pustit. A jsem zvědavá na první dojmy. Jo, samozřejmě zlepšit kvalitu, protože... Oh, 4K, kámoško. Nevím, jestli by nám to utáhli internet s dvěma streamama 4K video. Necháme to na tomto, na HDčku. Okay. Jako na první dojem, jako tam slyším takovou tu úpravu hlasu, ale OK, myslím, že to je zatím schválně, tak uvidíme, co z toho vyleze. Ale jo, tohle je ten obličej, který si pamatuju z těch videí, prostě OK. Jdem na to. A první, co mě trošku znervozňuje, je tohle okolo toho videa. Ale prostě je to věc, která mě znervozňuje, že to prostě není přes celý ten, kde to může být, tak tam to prostě není. Ale záběry vypadá to jako profesionální ten videoklip. Zatím dobrý, až na tu úpravu hlasu a takový to, že si tak mi to prostě chápeš. Je to první tvoje písnička a všichni tě znají jako youtubera a prostě nevíjou, jestli je to vtipný, anebo jestli to mají brát vážně. Takže tak, takhle na tom zatím jsem po 45 vteřinách. Taking it right back, we're not
Ой-ой-ой. Baby can't pick a side, switching the lane, it takes all the pain. I don't really know this way, this way. Bitches all around me and it feels okay. Feels okay, yeah. Viděli jste to, kolik... Pff. Viděli jste to, to byl efekt. Kámo, jako, jak tady kapala ta krev a ty jsi vychrstl půl litra prostě najednou, tak mi nepřijde, jako, že v tomhle stádiu bys byl ještě jako ve vědomí. Jo, ale to jsou jenom takový detaily toho videoklipu, jak to dolepšit. Kdybys tam třeba ležel na zemi, tak by to třeba nabralo nějaký grády, jako. You wanna taste my blood, that is so bitter. You should go holy God, cause I'm a sinner. Why am I acting blind, this time is critical. Chasing the night with my bottle of liquor. My dreams putting me in coma, they all keeping me dazing. Shot it hissing like a cobra, poison addicted like aces. No jo, co by to bylo za videoklip, kdyby tam nebyla nějaká ta kára. Takhle, cením, že to zpívá v angličtině. Cením. Ale za mě to nemá takovej ten vibe, aby tě to chytlo a aby si to pustil jako znova. Ale na první písničku si myslím, že je to velmi, velmi slušný. Jak jako po videostránce, tam si myslím, že to jako nemá chybu, že tam je to super. A ze zvukové stránky jako chtěla bych ho slyšet zpívat normálně bez upraveného zvuku. To za první. Ale za druhý jako cením, že to je v angličtině. To je top. A jako OK, text a tak OK. Ale prostě to pro mě nemá ten vibe, aby tě to chytlo a řekl si, tyjo, tak teď si to pustím znova. Way sleeping there when I'm all alone at home. Be my feeling dead, tell me where you wanna go. Moving like that, bust me out of window. Bad guy. It can be tomorrow, we'll be moving so slow, yeah. OK, za mě tenhle záběr úplně zbytečný, ale OK. OK, jedeš autem, OK, ale ten poslední záběr mi přišel úplně zbytečný, co se týče toho děje, co se tam dělo v tom klipu. Ale OK, myslím si, že text slušný, to, že to zpíváš v angličtině, slušný. Jenom ten vibe mi tam trošku chybí, ale věřím, že ta písnička najde určitě svoje příznivce, kteří si to pustí a budou to mít rádi. Takže za mě je to takových 6/10. Hele, koukneme se, Marty, na to tvoje nový, co jsi právě vydal a uvidíme, co se tam bude dít. Koukám, že podle tady toho je to opět takový jakýsi temný. Tak se na to podíváme. Writing these lines like a Bible, making matches when I'm staying overnight. Got lost in words, I'll find it. If I find it, I'm gonna overwrite. Drinking all the pain away. Baby, next day I don't wanna stay away. If you're gonna fuck with me, you should go pray today. Cause my goal will be all over the lost for the day. We fall into the days. Yeah. Co k tomu říct? Mně přijde, že tohle není zpěv,
že je to prostě říkání do mikrofonu a pak je to upravený prostě v nějakém programu, aby to mělo aspoň nějaký jako feel toho, že zpíváš a rapuješ. Nemá to prostě za mě žádný rytmus, a to jsme v 37. vteřině. Tenhle upravený hlas si měl i v tom prvním klipu a prostě by mě fakt real zajímalo, jak zpíváš jako reálně. To za prvý. Za druhý, tady ty okraje mě prostě neustále prostě vytáčej, ale OK, chápu. Líbí se ti to? OK. A chtělo by to prostě hochu něco, co tě chytí. Já věřím, že si to najde své publikum. OK, ale prostě tam chybí taková ta jiskra, jako to si chci pustit znova, prostě to chci slyšet, ale toto prostě, já bych to teď vypla, kdybych na to nereagovala, tak bych to teď prostě vypla. And I'm falling into you. It's right then to end this phase. Baby, we can break the law. Nowadays love lost its place. In your eyes I see just truth. Emptiness is then that stays. Color of vision is clear. When you sleep you can hear my curse. With no mercy I'm putting you first. Tear off a piece of my pain, put it in your purse. Turn the film to play in reverse. We are broken and now we can break the bed. But I do have the lights that turn red. When you go to sleep I see my demons are just... Já teď nevím, jestli ten Marty má nějaký deprese, ty vole, že má takhle temný ty klipy, že má všude krev, všude všechno rozbitý. Já nevím, jestli má deprese z toho YouTube, co tam natáčel. A teď to za sebe prostě musí dostat. Ale nevím, co se mu stalo v tom životě. Chápu, že tam v tom klipu prostě zpíval o děvkách, OK, to chápu, jsou tady prostě všude kolem nás, OK, ale tohle je prostě to... Why? Proč nenazpíváš něco veselýho, aby to poprvé ty lidi chytlo a řekli, jo, tohle chci koukat, a potom prostě tady vydáš smutnou depresivní písničku o tom, jak tě sere svět. Hm, ale ne v obráceně. Writing these lines like a Bible. Making matches when I'm staying overnight. Got lost in words, I'll find out. If I find out, I'm gonna overwrite. Thinking of the pain away. Baby, next day I don't wanna stay awake. If you're gonna fight with me, you should go pray today. Cause my car will be all over the last 40 days. Like a mannequin. Face out, do you everything. To je strašně upravený. Ale já myslím, že stačí, jako podle tam není ani žádný refrém, který by tě chytl. Hele, takhle. Marty se asi podle mě bude muset připravit na nějakou vlnu hejtu. Ale myslím si, že pro některé lidi je to hudebně velmi, velmi dobrý. A co se týče videí, tak nevím, jestli to teda stříhal Marty, nebo ne. Ale tam žádný problém nemám. Za mě to je špičkový, to je jako super, to je vychytaný. Ale celkově prostě ten dojem to trošku jako prostě kazí. Prostě za mě to 6 z 10. Já bych si na to netroufla takhle. Já bych si na to netroufla něco takového natočit, protože zpívat absolutně neumím a ani úprava hlasu by mi nepomohla. Takže tak. Takže no way, Marty, doufám, že na 222 tisících se nezastavíš, že to teda poroste nahoru, když chceš teda v té hudbě to trochu pilovat, ale musíš pochopit, nebo určitě si to uvědomíš, že tyhle lidi na tebe koukali, když jsi natáčel vtipný videa na YouTube. Že tam nebudeš mít tak obrovský zhlídnutí, že na to musíš prostě počkat. Že to nebude jak u Erta třeba, jo? Určitě to někam dotáhne, že si takhle budeš pokračovat, ale za mě to není můj šálek kávy. Takhle to řeknu. Žádnej hejt, prostě konstruktivní kritika, tak to má podle mě bejt. Když to jde na YouTube, tak mi určitě hoďte dolů do komentáře, co se vymyslíte o téhle tvorbě, jestli se vám líbí a jaký máte hodnocení. A my se uvidíme u dalšího videa. Hi YouTube!